Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se společně kouknem na novou komiksovou kolekci, která by měla někdy po prázdninách zamířit do českých trafik. A je to tentokrát komplet Ironmana, kde místo jako hromady malých figurek budeme sbírat jednu velikou a budeme se skládat vlastně 60 cm figurku Ironmanovský zbroje Mark III, kterou znáte z filmu. V každém čísle najdete časopis, který si prolistujeme za chvilku a vždycky část zbroje. Tohle to je obsah prvního čísla, kde je Ironmanovská helma a postupně, že se to bude skládat všechno dohromady. Za touhle kolekcí stojí firma D'Agostini, která zatím nemá nic společného s těma různýma kompletama, který tady máme. Je to nový hráč na trhu. Figurka je samozřejmě že licencovaná Marvelem, Disneym. Je vyrobená z kovu, případně jako nějaký kousky by měly plastový a co je super, tak dokonce i svý. To, co svítí Tonymu Starkovi ve filmu, tak mu bude svítit i tady. Ostatně už tahle helma má LED světýlko. Než se pustím do montování, tak se pojďme podívat na to, co vlastně najdeme v tom časopise. Upřímně, jako hlavním tahákem je ta figurka. Ten časopis jsou spíš takový ty promověci, jelikož je to první číslo, tak se tady dozvíte, kdo to je Iron Man. Je tady předvyprávěnej děj prvního filmu, že jo, zbroj jednička, zbroj dvojka, až k Mark III, kterou si budeme stavět. Je tady, že jo, popsaný jeho souboj s Obdahem Steinem, který se snažil předzít jeho společnost. A potom tady máme návod. Údajně podle toho, co tady píšou, by měla být montáž hrozně jednoduchá. Stačí k tomu šroubováček, který je přibalený. A co mě hodně příjemně potěšilo, tak jsou v té helmě jsou ledky. A aby to svítilo, tak je k tomu potřeba baterka. A baterka je součástí balení, takže bezva. Není to jak třeba u příloh z Kačera Donalda, kde jste dostali něco na baterky a ty baterky jste si museli koupit. Takže tady je detailní návod, jak si to všechno smontovat, to jsem zvědavý, jak to půjde. A tady je upřímně trošku zklamání, protože na obálce oni píšou, že součástí je komiksový příběh Ironmana, ale ve skutečnosti ono to je jenom převyprávění komiksového příběhu. Takže tady se vlastně řeší obsah sešitu Iron Man 200, kde právě taky bojoval s Ironmongerem, s Obdahem Steinem. Je hezký, že to navazuje vlastně na to první povídání. Jsou tu nějaké ukázkové stránky. Ale kdyby tam dali ten komiks, tak by to bylo mnohem více zajímavější. Jo? Takže 4 stránky komiksu, závěr, tady je ta obálka toho čísla, který tam vlastně je, a plus. Tak, všechno jsem si vybalil. Trošku mě děsí ten počet šroubků. Začíná to připomínat něco z IKEA. Ale snad to bude v pohodě a ten návod fakt působí blbouzdorně. Jinak helma je fakt kovová. Materiál působí betelně, jak říkáme na Moravě. A beru šroubováček a jdu na to. Hele, sorry, musím většinu montovat mimo kameru, protože ty šroubky jsou fakt titěrný a tam na to takhle nevidím. Jedna dobrá rada. Ty šroubky se fakt nechávejte na těch pytlíčkách, protože oni všechny vypadají úplně stejně. A hrozí, že se vám pomíchají. Pokud se vám Ironmanovská helma líbí a budete chtít tuhletu 60 cm figurku sbírat, tak nejjednodušší, co můžete udělat, je, když půjdete na jejich web a zařídíte si předplatný. Trošku reklamní vsuvka, já jsem si s paní z D'Agostini psal, to předplatný by mělo vycházet tak, že každý číslo bude o 20 korun levnější, dostanete k tomu spoustu dárečků, je tam tričko, plakát, powerbanka, nějaký bezdrátový repráček a dokonce mi poskytla i unikátní promokód Ironman Pro, který když jako použijete, ideálně s odkazem, který je přímo pod videem, tak k tomu ještě dostanete kšiltovku a batoh s Ironmanem. Takže kupa věcí, figurka, která potěší všechny nadšené modeláře, podle prvních dojmů to fakt jako vypadá pěkně, posuďte sami. Já se budu těšit zase u dalšího dílu Bublin a komiksu, zdar!